Tradiční akce s netradiční zápletkou. Tradiční akce, na kterou se těší celá dědina. Tradiční scénka, ve které si zahrají lidé z dědiny, včetně pana starosty. Tradiční, ale přesto pokaždé jiná. Tak to je zarážení hory v Kobylí. Nacházíme se v areálu vinných sklepů Suchořezácké Zmole, kdy probíhá naše tradiční zarážení hory v Kobylí. Jaký je program celé akce? Tak v letošním roce jsme tuto akci pojeli ve dvou dnech, kdy včera proběhly tři koncerty a dneska v sobotu jsou na programu několik kulturních vystoupení a tradičním závěrem je zarážení hory v podání místních ochotníků. V rámci tohoto programu zarážení hory mají otevřeno vinaři v letošním roce 11 sklepů. V dnešním programu vystupuje momentálně folklorní soubor Kunovian, vystoupil nám tady lidový vypravěč Franta Uher a jako prvním bodem programu byla cimbalika. Každý rok je významným hostem zarážení hory i paní starostka partnerské obce Bílina. Paní starostko, co vás každoročně přivádí zpátky na zarážání hory do Kobylí? Tak těch věcí je určitě více. Primárně jsou to výborné vztahy, které máme s vedením obce Kobylí i s místním muzeem. A pak je to samozřejmě ta atmosféra kulturních akcí, které se tady konají. Co vás na Kobylí nejvíce fascinuje? Já miluju Moravu, jsem z poloviny Moravačka, moje maminka pochází z Prostějova, takže celou tu náladu, to, jak ty lidé jsou tady prostě skvělí, atmosféra, a my jsme vlastně i letos v Bílině uspořádali v květnu den s obcí Kobylí, takže jsme kus té jižní Moravy a kus toho Kobylí přivezli i našim občanům. A kdo sa ho jednu napije, dobrou vůlu z něho dostane. Vinohrady, vinohrady, dobré vínko dáváte. A už konečně začala dlouho očekávaná scénka. No scénka. Ono už by se dalo říci, že v Kobylí to dotáhli tak daleko, že by se dalo mluvit o celé přírodní scéně, včetně profesionálních kulis, rekvizit, osvětlení, kamer, televizního štábu i včetně rejži a také security. Ty vole, teď já jsem nic neviděl. To byla rychlost. Ale to bylo všecko. Co bys tak ještě chtěl, člověče? Tak dráhy slibovali vlak, jaký svět neviděl, tak jsi to neviděl, no. Je to. Na závěr celé scénky byla i tradičně zaražena hora. Zlatý Urbane, patrone vinářů. Zlatý Urbane, patrone vinářů. Ochraňuj úrodu, už se rozednívá, slunečko už stává. Do otázkej bůlí, pěkně se usmívá. Pane starosto, hora v Kobylí byla zaražena. Co to je za tradici v Kobylí? Je to jedna z největších tradic tady u nás v Kobylí. Je to tradice vinařů a vinohradníků zarážení hory. Ten samotný akt jste před chviličkou viděli, my jsme teďka vypadli ze scény, ještě máme pořád porty, takže je to pořád ještě v nás, byla to úžasná atmosféra, spousta lidí přišlo se podívat na zarážení hory. No a co to vlastně zarážení hory je? Co je to, když je zaražená hora? Hora je zaražená tehdy, když se o to postarají hotaři, kteří jsou potom určení k hlídání vinic, tak, aby se nestrácely hrozny. Vy to máte vždycky propojené ještě i se scénkou, takže co vlastně ta scénka obsahuje, nebo co vyjadřuje?
ta scénka odráží každoroční život u nás v obci. To, co se u nás v obci stalo, my na to nějakým způsobem reagujeme. V podstatě si každý musí vybrat tu svoji cestu. Nemusí to být vždycky úplně košer, my to sami víme, ale není na to si udělat sami ze sebe srandu. Co vás letos nebo za ten uplynulý rok vlastně nejvíce pálilo a z čeho jste si nejvíc udělali legraci? No, byla to samozřejmě ta zrušená trať, část trati Zaječí-Hodonín, ten úsek Kobylí-Hodonín. V podstatě my jsme úplně na okraji okresu Břeclav a Hodonín je jedno z našich spádových měst. Bohužel se nepodařilo dojednat další fungování trati, to znamená, že trať bude v současné době fungovat pouze o víkendech. Nicméně my pořád ještě věříme a myslíme si, že se podaří tu trať zprovoznit a my budeme opět užívat celou trať Zaječí-Hodonín, protože v podstatě je to více než 100 let, co ta trať funguje, fungovala dobře a myslím si, že je velká škoda, kdyby nefungovala i v budoucnu. Herecké vstupy ochotníků krásně doplňoval i ženský a mužský sbor z Kobylí a písničky byly přetextovány, aby odpovídaly danému tématu. Čas všechno zhojí, vzpomínky zůstanou. Máváme diváčku na shledanou. Nejdůležitější osobou při takové scéně je rejža. Paní Evo, jak se vám spolupracovalo s lidmi z Kobylí, kteří vlastně hráli v té vaší hře? Vlastně krásně, protože z nich je strašně cítit, že chtějí. A i když jsem na ně trochu zlá, nebo je nutím do věcí, do kterých by si třeba sami přirozeně jako netroufli, tak se hecnou a jdou do toho a zkouší to a z toho já se strašně cením. Komu byste na závěr chtěla poděkovat? Tak kromě těch, které jsme viděli na scéně a kteří mě dneska vlastně už po druhé, druhým rokem dojali, jsem na ně moc pyšná, tak samozřejmě hercům zboru Jarmile Borovičkové, mužákům z Kobylí, ale i všem, které na té scéně nebylo vidět, kteří pomáhali při scénáři s korekturama, dělali kulisy a spoustu jiných věcí, ten seznam je nekonečný. Je tam strašně moc lidí se na tom podílí. A to, co je krásné, tak že vlastně všichni s nějakým nadšením.